Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o rostlinách bobovitých. Rostliny bobovité zahrnují stromy, keře i byliny a mají několik charakteristických znaků, které si jim ukážeme na typickém zástupci, což je hrách setý. Rostliny hrachu vidíte, že mají lodyhu, pokrytou listy a na konci té lodyhy jsou úponky přichytávání k opoře, což jsou vlastně přeměněné listy. Mají květy složené z kalichu a koruny, přičemž korunní lístky dostaly své názvy. Nejvrchnější lístek se jmenuje pavéza. Ze stran jsou dvě křídla a uprostřed je člunek, ve kterém jsou schovány tyčinky a jeden pestík. Já vám to pak ukážu ještě na jiné rostliny, tam to bude vidět možná lépe. Tady teď se nám tady odhalili. Vidíte, že pyl má takovou oranžovou barvu. No a plodem bobovitých rostlin je suchý vícesemenný plod lusk, který se podobá šešuli, ale na rozdíl od ní se otevírá ze spodu. Zajímavé jsou kořeny bobovitých rostlin, které na sobě mají takové hlízy, takové nádory. V nich jsou bakterie, hlízkové bakterie, které slouží k příjmu vzdušného dusíku a k výrobě dusičnanů, to znamená v podstatě látek nezbytných pro růst rostliny, které ostatní jiné rostliny musí přijímat z půdy a bobovité rostliny si umí to své hnojivo vyrobit sami. Proto se používají některé bobovité rostliny i jako prostředek k obohacení, k zúrodňování půd a nepotřebují na zahradě nějaké zvláštní hnojení. Bobovité rostliny se využívají člověkem odedávna. Mají totiž semena bohatá na bílkoviny, tak třeba v Egyptě, ve starém Egyptě byl používán bob setý, no a v Ázii zase od pradávna je používána soja, která se dostává teď tady do módy. No a všichni určitě znáte třeba hrách nebo fazol, i čočku. Soja a čočka je teplomilná zelenina, vyžaduje spíše nižší polohy, třeba tady na zahrádce docela mám problém se sojou, aby mě dozrála, kdežto hrách se pěstuje úplně v pohodě. Možná znáte lidovou písničku Na horách sejou hrách, na dolině čočku, tak to přesně odpovídá právě těm různým teplotním nárokům těch bobovitých pěstovaných rostlin. Některé rostliny se nepěstují jako krmivo pro člověka, ale jako krmivo pro zvířata. Jsou to třeba takzvané pícniny, kam patří třeba tolice vojtěžka, nebo poměrně nižší jetel luční s fialovým květenstvím zvaným hlávka. A toto je jetel plazivý, který má tu hlávku bílou. Do rodiny jetelů patří i tento zvláštní druh jetele, který se jmenuje jetel pochybný. Pochybný dostala si název podle těch svých malých žlutých hlaviček, ale je to rostlina, která je poměrně častá a vyskytuje se na různých okrajích mezí nebo na loukách. Na podobných loukách se vyskytuje také štírovník růžkatý, na kterém právě krásně zase vidíte tu stavbu toho květu, vidíte tam tu velkou pavézu. A velice podobná jeteli, ale s větší tou hlávkou je rostlina čičorka pestrá, kterou poznáte podle té kulaté hlávky, dvojbarevné, takové růžovo-bílé.
Opět vidíte typický znak, ty složené listy. Na suchých stráních nám vykvétají komunice na různých pastvinách. Vidíte zase takové ty hrozny, hrozny těch drobných květů. Tady to je komunice lékařská, ta nám kvete žlutě a roste takových právě na takových těch suších místech. Naopak na vlhčích místech nám roste vlčí bob mnoholistý, který byl vysazován právě pro obohacení půdy a nebo jako krmivo pro vysokou zvěř. A je takový splanělý, je součástí naší divoké přírody, kdežto některé jeho kultivary barevné se pěstují v zahrádce. Tady se opět můžeme podívat na tu zvláštní stavbu toho květu, kdy ta pavéza je taková malá, taková jakoby trošku stočená. Tady máme dvě ta křídla, no a uvnitř zase na nás vykoukne ten člunek s těmi tyčinkami a pestíkem. Jak jsem říkala, tak mezi bobovité rostliny patří i keře a stromy. Nejznámější keř je až strom, to může být někdy, je trnovník akát. Ten dostal právě název podle trnů na svých větvích. Opět vidíte složené listy. Zatím nám nekvete, ale má taky takový hrozen bílých květů. A velice podobný je štědřenec odvislý, který často bývá vysazován v zahradách nebo okolo silnic. Celé pásy jsou ho, když byste jeli od z Brna o silnici, tak tam vidíte pásy několik kilometrů právě teď zrovna kvetoucích, krásných, poutavých, žlutých keřů, tak to je právě ten štědřenec odvislý. A velice zajímavým keřem je keř janovec metlatý, který může mít až metr. Roste v teplejších místech a zaujme nás tím, že jeho větve jsou zelené. Janovec tyto zelené větve právě využívá k fotosyntéze. Vidíte, že ty listy jsou poměrně malé, takže vlastně fotosyntetizuje i těmi větvemi, takovými pruty zelenými. Jinak dalšími rostlinami, které můžete ještě potkat na loukách, jsou vikve. Tady máme zástupce vikev plotní. Vikve jsou rostliny poměrně hojně zastoupené a opět zase vidíme ty znaky, které si na té vikvi zrovna můžeme shrnout. Takže jsou to složené listy, lodyha, na koncích listů úponky k zachycování, k přichycování k opoře, zvláštní stavba koruny složené z pavézy, křídel a člunku a plodem bobovitých rostlin je lusk. Tímto se s vámi loučím a děkuji vám za pozornost. Naschledanou.